Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Assassin's Creed Odyssey. V dnešním díle musíme jít na olympijské hry. Nic jiného nám nezbývá, protože náš šampion, kterého jsme tak pracně dovezli, až bůh ví odkud ze Sparty, jo, měl menší nehodu, zežral ho žralok a jo, nemá teď kdo soutěžit. A jelikož my se nesmíme vrátit do Sparty bez vítězství a teď nemáme šampiona, tak musíme nahradit jeho místo. Co jiného nám zbývá, takže zavoláme Ikara. Podíváme se, kamže se to máme. Tady někde. No tak. Kamže se to máme dostat? Je to úkol uchazeč, což se nás týká úplně kompletně teďka momentálně a musíme se pravděpodobně jít zapsat asi na ty hry. Ježiši Kriste, to zase bude. Je tam několik disciplín. Vůbec jsme neměli žádnou šanci nějak to tady potrénovat, že by tady byly nějaký vedlejšáky v tom, takže uvidíme, jak nám to půjde, no. Bez zlatýho vavřínu se prostě do Sparty vrátit nemůžeme, jinak nedostaneme občanství a nedostaneme naše pozemky. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali všecka moje nová videa a v popisku je odkaz na facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení a kam též dávám odkazy na nová videjka. Tady pravděpodobně asi budou stát, teda sedět nějací ti králové a takhle. A tamhle bude obecenstvo. No uvidíme, necháme se překvapit. Jdeme na to. I'm here for the Pankration. You must be joking. The only fighter we're missing is Testicles. To jsem já. Jasně. He's a little under the water. I mean, weather. I'm the one taking his place. Okay. Save it for the fight. This is unprecedented. But the crowd will riot if the Pankration is cancelled. Very well. The competition begins shortly. Time to go. Jdeme na to, žádný zdržování. Stejně asi dostaneme na prdel, ale co se dá dělat. Záleží jak v čem, jestli bude nějaký souboj s mečem nebo pěstní souboj, tak snad OK, ale... Jo, můj velký favorit už tady jás. Až takhle. Welcome all. Aby frajerovi z Kassandry tady nehoupnul. To introduce to you Kalias, a former champion here in the stadium. A tak tohle je ten. An esteemed judge here in Olympia. My friends, it is an honor for me to introduce this event, one so close to my heart. The Pankration! I will not delay you with words, for we all want to see action. For Zeus, let the competition commence! Já to teda přeruším. I'll squish you like a bug. Protože ještě než se dáme do souboje, tak já jsem tady... kultistů. Jednoho objevil. Koupil jsem... Já nevím, jestli je to tohle. Jinak odhalíme ho, by the way. Empty words are best ne, tak to je někdo jiný. Pala sloužil Kutin proto, aby ukázal svoji touhu po masakru, říkali mu tišitel, což byl odporný vtip. Na bojišti nutil ostatní křičet z bolesti, strachu, šílenství a smrti. Když byla bitva vyhrána, byl slyšet jen Palův hrdelní smích. Jop. A pak jsem tady možná někde viděl kultistu, který je bývalý šampion na olympiádě. Nevím, kde to bylo. Jo, tady jeden kultista býval olympijský šampion. Pokračuj ve své Odyseji. Podle mě je to tenhle, protože to je ten bývalý šampion, jak říkali, Tak jo, zaměříme se na tebe. Jo, pěsti máme silný. A je tam. Tak to bylo jednoduchý. Samozřejmě určitě tam budou složitější soupeři. Tohle byl určitě nějaký páprda.
Tak co bude? Někdo další, nebo... Nějaký dlouhý loading? Co pak se stalo? Doufám, že nám to nekrešne. Jo, to teďka vybírá nějakýho soupeře. Či... už, konečně. That was but the beginning. What? Now that our contestant is warmed up, let's see what she can do against Erastos. Dobrá, další frajer. No, nevypadá moc hrozivě. Ale už je takový namakanější, zdá se. Tak jo. A můžeme dát i Erko. Dobře. Tak při těch pěstních soubojích je to cool. Krásný zakončovák. Nádherný, výborný knockout. Cassandra se s tím vůbec nepáře. The crowd loves you, but you're not done yet. Not done? A fine offering to the gods, wouldn't you say? Cože, obětina? We will return for the final contest. The mighty Cassandra against our reigning champion, Voriavs. No jo, co mi zbývá? Musím napráskat ještě jednomu frajírkovi. Astounding! To think I could be a companion to an Olympic champion. Oh, you're even better at sparring than I am. Though if Socrates were a more willing partner. Ježišmarja. Moc toho vypil. With my friends Demophanes and Callias, respected Olympic judges no less. Too much cheap wine. Ten pohled. Medea's cup. Medea's cup. You think he's been poisoned? Ah, sakra. You were celebrating? It's the Olympics. What's not to celebrate? We were at the Leonidaion. If you've been poisoned, I need to find these judges. Poisoned? Do you think that they could be too, or no, never. They're good men. You can't think one of them. They host a celebration every Olympics to celebrate the sacred truce. Stay with him. I'll find out what happened. Extend to me your olive branch, and I will take the grove. Je tady. Peloponéský spolek. Callias. Přesně jak jsem si myslel. Bývalý. Bývalý frajer, můžeme ho dát sledovat, klidně aj a... Jo, co se úkolů týče, určitě jsou tady nějaký novinky. Dlouhá hra, promluv si s někým na hostině. Musíme spěchat, nebo náš kamarád zařveno. A koukám tady 80 metrů. Je tenhle frajer, a co když ho teďka rovnou killnu? Úplně nahulváta ho tady sejmem. Nemá tam nějakou ochránku? Já spíš možná prvně zjistím, co se děje tady s mým přítelem. Zajdem na tu hostinu a toho frajera si necháme na potom, protože já nevím, jestli ho vůbec budem potřebovat, že jo. Další věc je, že já nemůžu takhle na olympiádě někoho sejmout. Každou chvíli tady vybíhá takový jakoby výstražný varování, že... Na olympijských hrách panuje příměří a za porušení nás čeká tvrdý trest, takže by nás třeba mohli i popravit nebo něco takového. Ale to snad ne. Já si musím počkat, až ten frajer bude někde sám, nebo ho někam vylákat a tam ho, řekněme, sejmem. Ale takhle přímo před davem lidí na bojišti, to by nemuselo dopadnout vůbec dobře. Tak. This was definitely poison. And Alcibiades wasn't the only victim. Jo, takže ten už je tuhej. T-
Takže oslava je u konce a všichni jsou tuhý, ale jako kompletně. A sakra. Truce is fragile enough. Příměří je hodně křehké, no, takže já toho šéfa musím sejmout, no. Jinak nezjistím, co se stalo. Podle mě ho musíme sejmout a on nám vyzvoní. On nám vyzvoní, jaký jed použil nebo něco takového. Zjistí, co se stalo a Alkibiadovi. Záleží, kde má komnaty, že jo? Tady asi ne. Tady je to zavřený, kudy se tam leze? Tady se sem leze, parádička. A žádná mrtvolka tady zatím není, takže... nepříjemné. Rožneme si, ať taky něco vidíme. This food smells strange, but it's not rotten. Tak proč to jedli, když to tak páchne? Supply list for the celebration and the merchant's name. Time to pay this Priam a visit. Takže máme kupce. Kupec nám práskne, kdo to byl. A pak už to bude jednoduché. Alespoň doufám. Nicméně tamhle ten frér to má 100% spočítaný. Tuhle tu olympiádu nepřežije. Přesně jak říkali. Ne, všichni se vrátí. A stejně tak to platí i o tomhle členu kultu. Aha, oni ho tady dokonce strážej. Super. Takže pravděpodobně se ho chtěli aj zbavit pozdějiš taky. Nevím. Now. We're going to have a conversation. Please, I was just doing what I was told. Teď ti velím, já za to zemře, pomoz mi ušetřit. I'm not after you. I'm after whoever wanted this done. I don't know, I never saw him. I just thought he wanted to fix a race, but then I saw what started happening and I knew they'd been poisoned. My friend, Alcibiades, I need to save him. You'll likely find the antidote up at Fort Koroibos. O pane bože. Whoever did this will pay. Go, and don't let me see your face again. Yes, thank you. Takže musíme donést protijet z pevnosti. A pevnost to nikdy není žádná sranda. Aha, dobrá. Já teď opravdu mám dilemu, jestli ho mám sejmout teď, anebo až potom. Sice je tady příměří, ale... Oni tady otrávili v podstatě hrozně moc politiků a členů jiných, jako prostě jet na olympijských hrách, za to by měl zaplatit. Killnem ho. Prdím na následky, jako jestli nějaký jsou, tak... On tady je sám, takže jako... Pokud nenaběhne nějaká cutscéna, tak... by to mělo být easy. Výborně. Takže kultista by měl být tuhej, potvrdíme kill. Nádhera. Podívej se do inventáře, máš vybavení, které je lepší. Úkolové předměty, 38 bodky a samozřejmě nějaké nové info. Parádička. Takže ten byl asi tady, Kalias, poražen 38. A Mudrc. Bude vypadat jako slaboch, je spartský král a chce, aby Bradia zemřel. Bude vypadat jako slaboch, jo, takže je to ten hubenej, který nás poslal na tyhle hry. Je to úplně jasný. Ten druhej, ten A něco na A. Teď si nespomínám na toho krále Archadias či něco takovýho.
tak ten toho slabocha porazil v tom souboji, vypadal sebevědomně, navíc drží ty tradice a podobně. Takže jo, jasná volba. Je to ten hubenej. Ten, který v podstatě k nám byl schovývavý už od začátku, přesně, protože se k nám potřeboval dostat, získat si důvěru. Liška mazaná. No dobrá. Ale když už jsme teda konečně sejmuli, no já jsem tady vlastně mohl zůstat, ani jsem se nemusel vracet. Ale abych řekl, když už jsme teda sejmuli toho kultistu, tak se musíme zase věnovat našemu příteli a zachránit mu život. Takže klušeme vstříc do pevnosti Koroibos, aby jsme tam získali protijed. A doufám, že se vrátíme včas. A náš přítel to přežije, protože většinou všichni, nebo většinou, nebo když jsme přijeli na tu oslavu, tak už všichni byli tuhý. Je teda zajímavý, že pokud teda pili, jakože on určitě pil hnedka od začátku, protože je to těžký alkáč, tak že ještě furt žije. Tak, tady se schovám do keříku. A zjistíme, kde mají ten jed. Dobře, tamhle je jed. Pevnost asi necháme bejt tentokrát, nebudu ji řešit. Jen potřebuji zjistit, kde jsou tady všecky. Všecky strážní a podobně. Dobře, tady je jeden kapitános, tamhle je další kapitános. Oh, tohle není dobrý. Dobrá, vezmeme to tady vrchem. Tamhle všichni chrápou. Tak jo, dobře. Ty prostě musíš zařvat. Na tebe taky hvíznu, fešáků. A do pytle, tady jsou dva. Dobrý je, že tady jsme celou dobu v keřích, takže nás nevidí. Tak, na tebe taky hvíznu. Žádný nothing. Já jsem tady. Jo, a teď se všichni budou probouzet a budou mi semka líst do cesty. To je jak na schvál. Nevadí, nevadí. V klidu si je tady pokucháme a... O, tak tohle bylo těsný. Tohle bylo hodně těsný. No a koukám, že ten jed je teďka kompletně nehlídaný, takže... Takže tam rychle vlezem. Zeberem ho a padáme pryč. Tak, co pak tady je a co pak tady není? Jako mohl bych tady pobít ty kapitány a podobně, když už to tady tak krásně mám hotový, ale... On tady chrápe v tom jenom? On tady chrápal v trávě, co to bylo za kravinu? No tak jako dobrá, proč by ne? Nebudem mu bránit, jako pokud si chtěl dát šlofíka pěkně pod čirákem. Nemám s tím sebe menší problém. A nebo to tady mám vyčistit, když už jsem tady. A se sem nemusíme vracet. Budeme mít jednu pevnost za sebou. Už je tady mám jako docela slušně vykilovaný všecky.
Takže mi zbývají jen ti frajeři, jo, a vykillujem to tady. Když už jsme tady. To bude rychlovka. Pak doneseme jet a... Tak, fešáku, pojď. To je on čo? Parádička, tenhle je taky dole. Teď se musíme postarat tady od toho naproti. Koukám, ale někdo je taky za mnou. Ale kde za mnou? Aha, tamhle máme fešáka na hradbách. To je jenom detail. Jak to jenom udělat? Jak to jenom udělat? Super. Ak sakru, tohle ne, oheň ne, oheň ne. Jak se to mohlo zapálit? Tohle mě není jasný vůbec, ale... Ale fajn. No a myslím, že do nich půjdeme už teď konc, úplně na hulváta. Doufám, že mě ztratil. Nestratil mě. Tak jo, souboj začíná. Jedno přesíleníčko. No a pokud někdo bude chtít spustit alarm, tak... Žádný takový frajere. Žádnej alarm pouštět nebudeš. A i když mohl jsem ho nechat, ona tam byla past, ono by ho to pěkně zranilo. Ovšem, tahle uzavřená prostora se mi vůbec nelíbí. Au, au. Žádný signál. Leonidas. Alias Spartský kop. Tak, frajer je dole. A teď už se jenom postarat tady o toho, o pičáka. Nádhera. Další zásoby spálíme. Oho, 245 tisíc dostal. No tak to je dobrý masakr. A sakra, on se ta, kde se tady vzal ten? Agent Dionysův. Hm, tak tohle jsem si nepohlídal. Tohle jsem si vůbec nepohlídal a... Mám tady žoldáka, ale... Proč svítí tak zlatě? O, 256. Žoldák poražen. No, tak proč by ne? Nevadí. Já jsem si myslel, si třeba není zároveň i kultista, ale... Evidentně ne. Menší přesíleníčko, to by mělo zrychlit skon tohohle frajera. Nádhera, 10 z 10 aténských ostrostřelců je dole. Odemykám si novou schopnost, 4% tak poškození proti aténským vojákům. Fajn. To beru.
Nicméně ještě tady štípneme truhlu. A co mi ještě zbývá? Jedna truhlice a jedny zásoby. Dobře, běžím. Jo, zásoby už jsou zebraný, akorát je musím spálit. A tady vybereme truhlici. Oho, nějaký fialový předmět tady bude, parádička. 38-čkovej lůk. Místo dokončeno, tady mi to sice ukazuje nějakou truhlici. Wow, ale ta bude asi někde... Ta bude asi někde tady. Schovaná. No jako proč by ne, tak když už jsme tady... Tak si pro ní zajdu. Kdo ví, co to tady skýtá? Za pokládky. 39 poutnický svršek. No, nic moc teda. Každopádně použijem rychlý cestování. Pustí mě to? Pustí mě to. Kdyby byl v pevnosti, tak ne, ale teďka jsou v té jeskyni pravděpodobně už mimo pevnost. Není problém. Sice nevím, jak teda budou pokračovat ty hry, když už je bývalý šampion tuhý. No, uvidíme. Tak, Alcibiados je od nás zhruba jenom 100 metrů. Takže pohoda, klídeček. Důležitý je, že pevnost je kompletní, aspoň se tam nemusím vracet a celý to tam vybíjet znovu. Když se mi to tak krásně podařilo tam vytřískat. Tak, můj milý, dej si protilátku. Doufám, že už není pozdě, leží tam docela bezmocně. Ne, ještě se cuká, je to dobrý. A bude nám vděčnej a dáme si tady hnedka nějaký číslo, co? More wine, please, to wash away the taste. A treatment worthy of Hippocrates. I can already feel my stamina returning. No, až tak? didn't you have one last fight in the Pancration? Let's go. Tak, tak, ještě tam bude jeden zápas a že by byl takhle v noci? Kdo ví? Úkol byl dokončen, dlouhá hra, 27 000 expu, jo, wow. Ale moc to teda nepopojelo. To už potřebujeme fakt docela hodně. Dobře. Vracíme se teda na turnaj, alias Pankration. Akorát se tam vracím trošku divným směrem. Tady je nějaký časový úkol, tak já si ho jenom zadám a budeme pokračovat na turnaj, aby jsme dokončili tuhle tu část. Here, friend. Anything a mercenary can do for you? A politician, a bad gambler. He lost drachmi when I destroyed his pig to win the races. Ha, well run. That will teach him to place his drachmi with more care. Yes. But he hasn't learned from losing his bet. Now he's sending a mercenary after me. The slow fool hasn't caught me, of course. Though jo, my ho budeme muset sejmout. This must be dealt with. You want me to kill him? That's exactly it. The mercenary must die. All right, I'll do it. Braver than you look. Good luck. Here. No, a ten žoldák... No, nevím, kde je. Teď to prostě řešit nebudu. Máme na to nějaký čas, mě teď zajímá hlavně ten souboj, aby jsme to nějak doklepli. Pankration here!
Your next opponent is Dorios. Claims to be descended from Heracles himself. Oh, další polobůh. I'm ready. You ever faced an Olympic champion before? No, but I've gotten this far. Well, you don't look the part. You're not even oil for Zeus' sake. Ježišmarja, co furt mají? Já ale nemám olej. Less talking, more fighting. Let's get this over with. For Ira. We've seen our esteemed newcomer rise quickly to become a contender. But let's see how she does against our reigning champion. Doufám, že to nebude nějaký Minotaurus nebo něco. Oh, další hora, tak jak byl ten frajer, který ho jsme dovezli. Nicméně toho zežral žralok. Ualala, vypadá drsně, frajer. I hope you like pain. Aha, takže na něj budeme muset jít s trošku přesílenýma útokama. Jo, dobře se vyhejbat a bude dobře. Jo, je dole. Šampion nic moc teda. Victory! Nike! Slupl jsem ho jak malinu, pohodička, klídeček. Menší zaváhání hnedka na startu, ale dobrý. The gods have looked kindly on these, our champions. But there can only be one winner. Sparta! Tak, Sparta má první věneček, zdá se. Yours is eternal glory. Sluší. Teď ještě uvidíme, jestli tam budou ty voštěpy, ta jízda a takhle, nebo jestli to šlo čistě jenom o tenhle pěstní souboj. Je olympiáda, ta bude pokračovat podle mě asi dál. Řecké atletky, řečtí atleté a rukavice. Wow, 21 000 expů, spíš 22 skoro. No a bude něco dalšího, či... Nezdá se, že by to pokračovalo, takže jo. Vypadá to, že tenhle souboj máme za sebou. Každopádně už když jsem přišel semka, do toho olympijského údolí, tak se mi tady otevřelo hrozně, ale hrozně moc vedlejších úkolů. Což je dobře na jednu stranu. Pak tady máme Erymanského kanoce, takže s ním si taky dáme souboj hnedka asi v příštím díle pravděpodobně. Mrkneme teda na loď. Máme dvě starověké tabulky, jasně, přibyly nám tady vzhledy. Je to sice krásný, ale já si nechám prostě ty asasínky a asasíny, že jo, spíš asasínky. Se mě líbí nejvíc. Momentálně máme dvě tabulky, takže bych si třeba mohl vylepšit oštěpy. Proč by ne, jako ono 5% z těch čísel, který to dává, je docela dost. Pak už to chce tři tabulky, to je docela v pohodě. Klon máme hodně slabý, ten by to chtělo taky naboostovat. No a to chce naboostovat prostě hodně věcí, ale chybí mi ty tabulky, no. Budu to muset pořešit. 5 dovednostních bodů, nádhera. Ale to až budu mít kopí na 4. Co se inventáře týče... 39 zbraně tady nějaký jsou. Luk 38. A počkat, já mám k válečnickému, tady k asasínskému, což se mi hodí víc. Rukavice 39. Bereme. O, tady už máme 40-kový fialový připravený. To je docela parádička. Třicet
8 zlatý. To jsme, myslím, získali za toho frajera, jestli se nepletu, ne? Jak jsme ho porazili. No a jeden vzhled koně, no. Jednorožec, o pane bože, to je strašný. Na tom bych nejezdil ani náhodou, i kdyby mi za to zaplatili. Vojenská pečeť Atánského polemarchy. Pěkný. Tak jo, tohle bychom měli. A ještě teda mrknu na úkoly. Popravdě si teď nejsou jisté, jestli se nám něco odemčilo z úkolů nebo ne. Tady máme získat artefakty. Jeden je v Bojotii. A v Bojotii jsme teďkonc. Ovšem, kde ten artefakt je, to absolutně netuším. Pravděpodobně bude na nějakým z těch otazníků. Řekl bych, že tam bude chrám a v tom chrámu určitě bude terata. Tady je bedna. Tady koukáme nějaká bedna. Že by to bylo nakonec tady? Že by tady někdo nechal nápovědu? Kdo ví? Těžko říct, ale to už není to už je Achája. Tak to nic, to musí být v Bojotii. Takže znovu úkoly. Dobyvatel. Setkej se spartským polemarchou. To je někde jinde, zabít či nezabít. Setkej se s Mirine a Brásidem, to taky ne. Vylepšit kopí, to je jasný. A na to potřebuji ještě 7 kultistů sejmout a odkaz Sfingy. S Georgiem. Georgias je v Bojotii. Opět. Jo, to je ten artefakt, který údajně ukryla samotná legendární Sfinga. Takže jo. Tady se musím setkat s nějakým frájou. Kde si v Bojotii? Nevidím kde, ale někde tady je. Uvidíme, nějak se k němu prostě propracujeme, buď přes vedlejšáky nebo přes otazníky. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Odyssey se budu těšit. Čau.